Jmenuji se Dagmar Chlapečková a věnuji se zdobení kraslic voskovou batikou. Vosková batika je jedna z nejstarších zdobných technik a říká se, že snad až v 9. století se nacházely v brázdách polí úlomky a zbytky malovaných kraslic, malovaných vajíček, skořápek. Tato technika je hodně rozšířená a zrovna tady ty moje krasličky, které já dělám, tak pochází z regionu Ostrožské Nové Vsi. Jsou to krasličky, které se říká haluskové, a to z toho důvodu, že na každém vajíčku musí být halusky nebo kytičky spojené do kytky. Každé zvlášť musí mít nějaké náležitosti. Na každém vajíčku této voskové batiky, takzvaně ostrožsko-novoveských haluskových, musí být ovora neboli cestička. To je tady tohle. A k tomu potom se přidávají kytičky, různé kytky, různé tvary, různé druhy. Teď maluju na bílou skořápku voskem rozpuštěným. Je to vosk včelí, který kombinuju s voskem obyčejným svíčkovým. A jakmile ho důkladně rozehřeju, tak s tuškou potom nanáším vzory. Stužka je malý plíšek stočený do velmi tenké trubičky a je to zasazené drátkem v dřevěném držátku. Voz musí mít hodně vysokou teplotu, aby se udržel v té trubice. Funguje to v podstatě jako pipeta. A jakmile mám vajíčko domalované kompletně na bílé skořápce, dávám vajíčko do barvy, do žluté barvy a nechám ho obarvit tak dlouho, aby chytl správný odstup. Důležité při žluté barvě je, aby tam bylo co nejvíc, protože žlutá barva vytváří takovéto hlavní gro toho vajíčka, takže by tam mělo být hodně žluté barvy, prostředky by měly být žluté, měly by být žluté okvětní lístky. Do lístků, které budou v finále červené, tak je potřeba namalovat nějaké hvězdičky nebo nějaké vlnovky, aby ta žlutá barva se dostala na každý kousek toho vajíčka, aby ve finále to kontrastovalo ty barvy, aby byly, tvořily ten harmonický celek. Když mám zabedněné, takzvaně zabedněné na žlutou, tak ho dávám obarvit do červené barvy. Tahle barva je ohnivá červená, tohle je žlutá a pak, když se ty vajíčka barví, tak se barví v lehce vlažném roztoku. Takže ty okvětní lístky u srdíčkových srdíčka v oboře, zase trojuhelníčky, broušky, tak, aby to kontrastovalo s tou černou, aby vždycky vedle černé byla červená, doprostřed, aby byla žlutá a všechno, aby to bylo konturované tou bílou. V podstatě to, co já maluju tady černým voskem, tak ve finále je potom bílé. A jakmile ho mám důkladně zabedněné a zase uschlé, tak ho vložím do hrníčku s černou barvou. Jakmile vajíčko uschne, tak vajíčko začnu stírat. Stírám ho a vykukuje už začátek kraslicí.